Jirko, remíza 2-2, jak hodnotíš tenhle zápas? No, tak asi ten bod musíme vzít, protože jsme dohrávali v 10 lidech. Škoda, že jsme nechytili ten začátek, brzo jsme dostali gola. A potom, i když jsme vyrovnali, tak zase si necháme dát za chvilku další gol, takže jeli jsme sem vyhrát, ale asi vzhledem k tomu průběhu, tak ten bod musíme vzít. No. Týmu se nepovedl začátek utkání. Čím to, že venku většinou ty začátky nejsou ideální? Jako nedovedu si to vysvětlit, no, tak říkáme si to. Nemyslím si, že by tam byla nějaká ztráta koncentrace. Nevím. Musíme na tom zapracovat, protože je to škoda. Ne tady prostě sem jedeme takovou dálku a chceme ten zápas chytit a do 10. minuty se necháme dát gól. Prostě to je těžký pro každý tým. Věřil jsi, že se s tím zápasem dá něco dělat? Přeci jen prohráváte o gól, navíc ještě červená karta pro Holiše? I když jsme dostali ten gól, tak jsem věřil, že se to dá otočit, protože si myslím, že jsme byli dneska dobrý na balónu. Kombinačně jsme byli silní, byli jsme nebezpeční dopředu, jenom nám tam chybělo víc klidu a přesnosti v předfinální fázi. Takže jsem určitě věřil tomu, že to dokážeme zvládnout i po té červené vlastně pro Holiho. Tak to jsou takový zápasy po tom, že se ten tým víc semkne, že je prostě o hráče míň, takže jsem věřil, že se to ještě dá vyrovnat určitě, a nebo celkově i otočit. Spousta hráčů měla problémy s obutím a nakonec to podklusnutí golmana rozhodlo i o té remíze, dejme tomu. Jaký byl terén, proč vlastně hráči tolik kouzeli? Já musím říct, že terén byl jako v pohodě, jenom to bylo prostě takový, nevím jak to říct, mazlavější, bylo to takový prostě, klouzalo to, bylo to pro oba dva stejný. My jsme taky v některých situacích podklouzli. Daneš, jakoby je dobře, že, nebo jak to říct, že podklouz golman, že jsme z toho dali góla, ale jako terén byl v pořádku. Teďka vás čeká reprezentační pauza, na čem musíte nejvíc zapracovat? No, musíme asi pracovat dál, tak jak pracujeme, a prostě, jak jsem říkal, zlepšit ty začátky, zaměřit se třeba na tu předfinální fázi, ale jako myslím, že prostě budeme furt pracovat dál, tak jak pracujeme, a já věřím, že po repre pauze se připravíme dobře na utkání v pátek, pokud se nepletu, hrajeme, takže aby jsme ho zvládli vítězně. Dal si dneska branku po rohovém kopu, to je přeci jen, nebo respektive není to úplně naše silná stránka. Trénujete to často na tréninku? Často, no tak asi, nevím, tak pár dní, den před zápasem si něco kopneme nebo si řekneme, jak to budeme zahrávat, ale takhle to zatím jsem zažil snad v každém klubu nebo s každým trenérem. Není to tak, jako že by se každý den trénoval, je standardní situace, většinou se to říká nebo ukazuje den před zápasem. A jak jsi viděl ten tvůj gol? Jo, tak bylo to dobře kopnutý, já jsem tam byl v náběhu, tak jsem hlavně se snažil trefit bránu a zapadlo to tam docela hezky, takže samozřejmě na ten gol jsem rád, ale byl bych radši, kdyby jsme si odváželi 3 body domů. Okay, díky.